2. dubna odstartuje už desátý ročník vrchařské koruny Valašska pod názvem Oncemi VKV 2022. Zdolávat jednotlivé vrcholy bude možné do posledního listopadu. Bajkeři na horských kolech budou své výkony zapisovat v několika kategoriích. Hlavní kategorie je určená čistě cyklistům, pak máme vedlejší kategorie, Jedna je určená handicapovaným, druhá cyklistům s přivěstnými vozíky, další pak cyklistům na elektrokolech. No a samozřejmě máme, jako už řadu let, i kategorii pro děti ze základních, mateřských, středních škol, takzvanou VKV Junior. VKVčka neznají klasický způsob přihlašování. Zřizuje se účastnický účet na webu wkv.bikete.cz. Bajkeři do něj nahrávají svá selfie, která pořídí na vrcholcích jako důkaz o jeho zdolání. V hlavní kategorii máme pravidelně 20 vytipovaných vrcholů pro daný ročník. Letos jsme si chtěli trošku pohrát s našimi účastníky, takže jsme vlastně vyhlásili 20 vrcholů jako obvykle, s tím, že jsme očekávali, že většina těch účastníků bude předpokládat, že v tom výčtu vrcholů bude i královna Beskyt Lisá hora a my jsme ji do těch 20 vrcholů nezahrnuli. Hned následující den ale podle plánu organizátorů přibyl k desátému výročí bonusový 21. vrchol Lisá Další novinkou bude vrchařská koruna Československa, která propojí vrchařské koruny z Česka i Slovenska. Ty se aktuálně po vzoru té valašské jezdí v 25 regionech. Každý region nominuje jeden vrchol z daného ročníku, který se postupně zahrne do té vrchářské koruny Československa. To znamená, ta tady ta vrchářská koruna Československa má 25 vrcholů, z každého regionu jeden, a vrchaři můžou tak poznávat vlastně místa prakticky po celém Československu. Součástí letošního ročníku vrchařské koruny Valašska je i benefice. Na transparentním účtu se sbírají peníze pro Janu Macíčkovou, účastnici čtyřech ročníků VKVček, která v roce 2021 utrpěla na bajku vážný úraz. Kompletní seznam vypsaných vrcholů a další informace najdou zájemci na webu vkv.byke.cz.